Ne. Tam dej tu korunku. Tam bude se čekat, tam může trošku takhle. Jo, tak mám ho. Jsi tak, no šikovnej. No, nech tam korunku. A jaké vyhlavíčko. Děla, děkuju, vy? Tam, No jasně. to tam hodil. Šikovnej seš. No, hodil jsi tam korunku. Jo? Děkuju, to je ta labička. Ne. Já nemám korunku. Mám najít nějakou? No. Tak já ti najdu korunku, jo? Máš tady dobrá ještě korunku sami. Tak jde tam ještě korunku. Ví, kde má hledat ty díky. Počkej, maminka mi dá. Tak já si taky dám korunku, jo? Jo, budeš taká korunka. Já už jsem tě dvakrát vyfotila.